rozkladat, nebo... To celý vnukásá někde, tak má být to hnědý. Hej, on tam je asi... No co, čum na monitor? 3, 2, 1, jedem! Tohle to vyhodili dobře, je slznej plyn, to znamená gasmovky, že máte? Vy mu tam, jo, logicky, jo, vy mu tam hodíte ten slznej plyn. Tadle jede! Kluci, jedem! Jedem, první, druhé, jedem! Patryku, schovej se! Znova! Kájo, můžeš mi dát tu tvoji baterčičku? To se na piču dechá, já jsem tam nechal špunt, vole. Teď už je teda oddělanej, vole, ale to třetí kolečko si myslel, že jsem mrtvej, vole. Už je, vole. Mám blebák plnej potu, vole. Teď jste hoši připravený, jdeme na to. A kdyby to bylo... A ještě jednou! Dobře. Vysvětli, co chceš... Jak chceš? Druhý švejk. On myslíte, Já můžu dechat, vole. to pán je udušenej, Co jsi vole. myslel? Pojď pátku na to, Filip. Aha. A neudušil se na hru. No u třetího kolečka už jsem měl takový trošku mdlový, vole. No teď už je hovno, ale to jsem se viděl na kameru. Vole, to je fakt... Teď tam mohli vlíknout, ale. Teď tam mohli vlíknout. To jsem teda nechtěl, ale... Tak je to moc myslím hlavně. Teď je tam... Hele, nebylo to moc. Dobrý. Jste mě rozsekali, kluci, ty vole! Je to vidět! Pojď to rychle, jo! Já bych to neprosil, ty dobe. Dej si ho do ucha!